Nepořizuj si drona, dokud si neposlechneš tohle. Pokud má tvůj dron více než 250 gramů nebo má kameru, musí se registrovat u Úřadu pro civilní letectví. Po registraci dostaneš unikátní identifikační číslo, které musíš nalepit na všechny své drony. Ano, i kdyby to mělo znamenat polepit si ho jak školní sešit. Věkové omezení. Dron můžeš řídit od 16 let, ale registraci musí provést plnoletá osoba. Takže sorry, mladší sourozenci, tohle není pro vás. Základní pravidla pro létání. Dron musíš mít neustále na očích, takže žádné sednu si na kafe a on se snad vrátí sám. Maximální výška letu je 120 metrů. Pokud se chceš podívat výš, kup si letenku. A nejspíš tě letenka vyjde levněji jak ten dron. Nesmíš létat nad lidmi v blízkosti letišť a citlivých oblastí. Žádné šmírování koncertů ani sousedovy manželky, když se opaluje. Ve městech dodržuj bezpečnou vzdálenost od lidí. Sejmout někomu zmrzlinu nebo se zamotat ženě do vlasů by si asi nechtěl. Pokud si koupíš drona, který má více než 250 gramů, musíš absolvovat online školení a složit test znalostí. Jo, učení se nevyhnem ani po škole. Létání v národních parcích a chráněných oblastech je často zakázané bez povolení. Teda pokud nemáš speciální úspory na pokuty masnější jak Pepova přehazovačka. Na plážích udržuj minimálně 30 metrů od lidí a nepřelétávej nad davem. Určitě se najde nějaký výkuk, co ti drona rád sejme míčem. Tak co, překvapilo tě, kolik pravidel se s dronem pojí? No, aspoň víš, do čeho jdeš.